Dobrý večer, dámy a pánové. Já bych vás zde ráda přivítala na dnes již šestém večeru tohoto měsíce autorského čtení. Jak jistě všichni víte, letošním hostem je právě Španělsko. A dovolím si říct, že dnes máme tu čest přivítat speciálního autora, kterým je Alfonso Sapico. A speciálního v kontextu ostatních autorů, které jsme zde mohli doposud vidět, protože on zatím jako jediným je autorem komiksovým. Alfonso Sapico se narodil v malé vesnici na severu Španělska, v oblasti, které se říká Oviedo, které se říká Asturie, ale dnes žije a pracuje ve Francii. Vystudoval ilustrátorství a design právě ve španělském Oviedu, ale jeho první profesionální kroky vedly do Francie. Dnes se živí jako ilustrátor, autor komiksu, pracuje na svých vlastních grafických novelách, mezi kterými můžeme jmenovat například Café Budapešť, které je z roku 2008, anebo pozdější díla, která jsou inspirovaná životem a dílem Jamesa Joyce, jako román Dobliňan nebo Po stopách Joyce. Sapico kreslí také do novin nebo pracuje pro reklamní agentury. Ve Francii se mu dokonce podařilo obdržet tvůrčí stipendium, díky kterému vznikl právě román Dobliňan. A za svá díla získal řadu ocenění, jak ve Francii, tak ve Španělsku. Z těch španělských bych ráda jmenovala Národní španělskou cenu za komiks, na které je zajímavé, že tato cena vznikla teprve pouze asi před 8 lety. Žádné z jeho děl zatím bohužel nebylo přeloženo do češtiny, ale bylo přeloženo například do polštiny, do němčiny nebo do francouzštiny. Text, který dnes bude autor číst a jehož ilustrace budete moci také sledovat na plátně, tak vznikl speciálně pro tento festival. Tak teď vám přeji příjemnou zábavu a autora poprosím, jestli by mohl začít číst. Me llamo Alfonso Sapico. Soy un dibujante español. Hace años que vivo en Angoulême, una ciudad del sudoeste de Francia. Trabajo en La Maison de Sauter. He escrito y dibujado historias sobre Europa, Asia, América. Después, estas historias se han traducido al inglés, francés, alemán, italiano, griego. He viajado por Europa y América para hablar de estos libros. Y sin embargo, apenas sé nada de Chequia, Eslovaquia, Polonia o Ucrania. Así que he decidido hablar de los países a los que viajaré pronto. He decidido contar todo lo que no sé. Un día de estos, hoy, llegaré a Brno, en la República Checa. Puede que ese día sea hoy, puede que haya sido ayer o uno de los días pasados. No sé gran cosa de Brno, aparte de que es la capital de Moravia del Sur, la ciudad en la que nacieron Milan Kundera o Heinrich Wilhelm Kleist y en la que está la Villa Tudendat, que construyó Mies van der Rohe. No sé apenas nada de los checos. En Angoulême, Francia, conocí a una dibujante checa que se llamaba Lucy Lomova. Venía de Praga y me regaló una caja de cerillas con una foto de la Torre Daliborka. Los dibujos de Lomova son los últimos que he visto de un artista checo. Los más antiguos, los de Josef Lada para la historia del soldado Zweig, de Jaroslav Hasek. En medio de unos y otros, los de mi admirado Miroslav Sasek. Recuerdo que tengo un amigo que fabrica cerveza en su casa,
y compra lúpulo checo porque dice que es el mejor del mundo. También tengo otro amigo que dice que el mejor Manchester United de la historia es aquel en el que jugaba un checo, Karel Poborski. Y otro amigo mío, un escritor, viajó una vez a Praga para hablar con Dita Kraus, la bibliotecaria de Auschwitz. Después escribió un libro. Nada que ver. ¿O sí? No sé apenas nada de los checos, pero la mañana que empecé a escribir este libro, esta historia, me pasa algo kafkiano. El cartero pasa por mi casa y deja un paquete. El paquete viene de España y contiene un libro. El libro es de mi amigo Paco Gómez, un fotógrafo de Madrid. Un libro sobre Franz Kafka. Abro el libro de Paco. En la página 20 veo una fotografía de Josef Kudelka de 1968. La plaza de Václavské náměstí, justo antes de la llegada de los tanques rusos. El fotógrafo mira su reloj. Abro la puerta de mi casa y miro mi reloj también. Y luego la carretera que sube hacia la Rue Jules Ferry. No hay rastro de carros soviéticos aquí. Cierro la puerta. En el libro de Paco hay muchas fotografías antiguas. Algunas son de Franz Kafka, pero también hay retratos de actores famosos en la Praga de 1900. El poeta Jan Neruda, Alfred Lobby, Max Brod o Edward Capek. Apenas sé nada de los checos y de repente el cartero me deja un montón de ellos en el buzón. Un día de estos llegaré a Ostrava, en la República Checa. Puede que ese día sea hoy, puede que haya sido ayer o uno de los días pasados. No sé gran cosa de Ostrava, aparte de que es la capital de Moravia Silesia, la ciudad en la que nacieron Ivan Lendl, Leos Janáček o Arthur London, y que era el primer centro minero y metalúrgico del país. Apenas, pero comparto algo con la gente de esta ciudad y de esta región, a pesar de que nos separan 2.500 kilómetros de distancia. Yo nací en la cuenca minera de Asturias, en un pueblo de ladrillo rojo rodeado de pozos de carbón. Los mineros trabajaban día y noche, los ríos corrían negros y las chimeneas oscurecían el cielo. La vieja industria ha perdido su razón de ser en la Europa moderna. Ostrava cerró su última mina de carbón en 1994. Las pocas que quedan en Asturias agonizan lentamente. Aquí y allá los mineros han recuperado la claridad del cielo y el verde de sus valles. A cambio, sus hijos han perdido el futuro y se ven obligados a emigrar. El cierre de una mina de carbón es un acto que puede parecer banal a quien vive ajeno a este mundo. Es una muerte colectiva que he sentido muchas veces y que seguro en Ostrava conocen bien. La muerte individual también ocurre en las minas. En Asturias, la última gran tragedia sucedió en 1995. Una explosión de gas en el Pozo Nicolasa. Perdieron la vida 14 mineros, de los que 4 eran checos procedentes de Moravia. Vlastimil Havlik, Miroslav Diboki, Milan Rosek y Michal Klenot. El más joven, Michal, tenía 29 años y al día siguiente al accidente regresaba de vacaciones a Chequia. Muchos checos de Moravia vinieron a Asturias a trabajar en las explotaciones de carbón. Vivían en nuestros pueblos, bebían cerveza en nuestros bares y jugaban a los dardos. Cuando yo era más joven, los veía por el pueblo. Eran altos y flacos, con los ojos claros, casi todos con bigote. No se parecían a Karel Poborski, parecían cantantes de country. Un día de estos, llegaré a Košice, en Eslovaquia. Puede que ese día sea hoy, puede que haya sido ayer o uno de los días pasados. No sé gran cosa de Košice, aparte de que es la capital
de la región de Košice, la ciudad en la que nacieron Sándor Márai o Martina Hingis. También sé que es la primera ciudad de Europa que tuvo su propio escudo de armas. No sé gran cosa de los eslovacos. Sé que fue un eslovaco, Alexander Dubček, el que intentó democratizar Checoslovaquia en 1968 durante una primavera que no floreció. También me acuerdo de un aventurero del siglo XVIII que fue el primer europeo en navegar al norte del Océano Pacífico. Escribió sus memorias, que fueron bestseller en la época, y se convirtió en rey de Madagascar. Se llamaba Beniovsky y era eslovaco. Recuerdo a un jugador eslovaco de mi equipo de fútbol, el Oviedo. Su nombre era Peter Dubovsky. Del Slovan de Bratislava llegó al Real Madrid, donde tuvo mala suerte. Luego pasó al Oviedo. Lo vi jugar en el campo. Era una especie de mosquetero que chutaba fuerte. Se murió en un accidente en Tailandia en 2000. Mala suerte otra vez. Todavía se acuerdan allí de él. Europa es antigua y compleja. La complejidad aumenta cuanto más avanzamos hacia el este. Košice, la vieja Casovia de Eslovaquia Oriental, ha crecido bajo la influencia de húngaros, alemanes, eslovacos, bohemios. Imperios como el austrohúngaro o el soviético han decidido el destino de sus habitantes. Para alguien como yo, comprender la historia y la identidad de Košice es tarea imposible. Es desentrañar un enigma enterrado bajo siglos de guerras, pronunciado en mil lenguas, encerrado bajo siete sellos. Un día de estos llegaré a Wrocław, en Polonia. Puede que ese día sea hoy, puede que haya sido ayer o uno de los días pasados. No sé gran cosa de Wrocław, aparte de que es la capital de la región de la Baja Silesia, la ciudad en la que nacieron Ferdinand Lasalle, Manfred von Richthofen o Wanda Rutkiewicz. También sé que este año es la capital europea de la cultura. No sé gran cosa de los polacos. Un par de libros que he dibujado se han traducido al polaco. He ido un par de veces a Varsovia para la feria del libro. Mi editor, que se llama Pavel, dice que Varsovia es la ciudad más maravillosa de Polonia. Esto cambia cuando hablo con alguien de Cracovia, que me asegura que la suya es, sin duda, la ciudad más hermosa del país. Todavía no he llegado a Wrocław, pero seguro que cuando lo haga, los breslavos me dirán que no hay mejor ciudad en toda Polonia que Wrocław. Conozco un polaco de Lodz que se llama Kamil. Fue mi traductor en Varsovia. Me invitó a comer a un bar mleczny y me explicó un poco cómo son los polacos. Me dijo que se llevaban bien con los húngaros, no tan bien con los checos y muy mal con los lituanos, desde que ocuparon su capital en la primera mitad del siglo XX. Me dijo que había dos Polonias, una vieja y otra joven, una que hablaba ruso y otra que habla inglés, una que se agarra a la tradición y otra al futuro. Y también me dijo que encontrar a veces un equilibrio entre esas dos Polonias es realmente difícil. Tengo un amigo en Francia, que se llama Lucas. Y un día le dije, Lucas, el público nos escucha, cuéntame algo de Polonia. Lucas me dijo, ¿qué? Pero si yo soy argentino, soy porteño de Buenos Aires. Yo le dije, ¿cómo de Buenos Aires? Eres polaco, lo dice aquí, en tu pasaporte. Él dice, tengo pasaporte polaco, sí. Me llamo Lucas Varelas Bonic. Mi abuelo era polaco, pero llegué a Argentina en 1940, no sé nada de Polonia, no sé ni decir hola. El abuelo de Lucas se llamaba Bolesław Słonik. Nació en 1907 en Mierginse, una aldea de la región de Grodno, que hoy es Bielorrusia, pero que en aquel entonces era parte de Polonia. Curiosamente, en esos mismos años, Wrocław
era una ciudad alemana. La historia de Europa es compleja, no hay duda. Un día de estos llegaré al Lviv, en Ucrania. Puede que ese día sea hoy, puede que haya sido ayer o uno de los días pasados. No sé gran cosa del Lviv, aparte de que es la capital del Oblast del Lviv, la ciudad en la que nacieron Simón Wiesenthal, Stanislas Lem o Iván Franco. También sé que es el corazón de la región histórica de Galicia. No sé gran cosa de los ucranianos. Tengo un amigo dibujante en la Maison de Soter. Se llama Anatoly, nació en Vila Cherva, pero vive en Kiev. La primera vez que bebí una cerveza con Anatoly, un amigo brindó y dijo, «Nazdorovia». Entonces, Anatoly alzó las manos y nos explicó, «No, eso es ruso, pero yo soy ucraniano». Y en Ucrania decimos «Budmo». Ucrania es grande y difícil de entender para un extranjero. Rusia no lo es menos. Hay una conexión histórica entre los rusos y toda Europa del Este. Pero para entender Ucrania hay que saber que es un país con una fuerte identidad y una lengua propia. Nada que ver con Moscú. Anatoly me dibuja un mapa de Ucrania. Me explica las diferencias entre el este, Lugansk, Donetsk, el centro, Kiev, el sur, Crimea, o el este, el Lviv. Hablamos de la guerra invisible en la frontera rusa, del nerviosismo al que se ha acostumbrado un dibujante que sabe que puede ser reclutado en cualquier momento para recibir entrenamiento de combate. Los lápices por el Kalashnikov, el atelier de arte por el frente oriental. La vida cambia muy rápido en Ucrania, al mismo ritmo que la política. Nadie está preparado para esto, ni los artistas ni los mineros del Donbass. De todo lo que me cuenta Anatoly, apunto algunos datos importantes. Esto lo he perdido, esta página. He perdido la página de la última. Ztratil se mi tady list, takže... Paso a la última. Tak 20 jedničku, prosíme. Un día de estos regresaré a casa. Puede que ese día sea mañana o pasado mañana o uno de los días siguientes. Y esto es un poema de Iván Franco, pero como perdí la página. No ya, a tady to je básen Ivana Franka, ale jak jsem ztratil ten list, tak takhle ho máte. Tak moc děkujeme za přečtení tohoto textu. Já nevím, jak vám, ale mně přišla obzvlášť překvapující právě ta pasáž o českých, možná lépe řečeno moravských hornících, kteří jezdili do Asturie za prací a v podstatě obzvlášť zajímavá je i ta podobnost mezi Ostravou a španělskou Asturií. Já bych se teď autora ráda zeptala. On v podstatě v rámci tohoto festivalu bude mít možnost navštívit 4 různé země, o kterých se zmiňuje právě ve svém textu. A moje otázka zní, jestli měl při psaní pocit, že právě tyto 4 slovanské národy mají něco společného? A jestli jsem do střední Evropy přijel s nějakým konkrétním očekáváním? Bueno, antes que nada, muchas gracias a todo el mundo por estar aquí y estoy encantado de hablar con vosotros. Předně vám moc děkuji, že jsem tady mohl být, že tady mohou být přítomen a velice mě to těší. Děkuji vám. Sobre los 4 países tengo una gran ilusión y mucho interés y muchas ganas porque es la primera vez que estoy en Chequia y no conozco ninguno
de los cuatro países. Co se týče tedy těch čtyřech zemí, které tady navštívím, vlastně je to poprvé, co je navštívuji. Je to poprvé, co je tedy navštívuji a vlastně má očekávání jsou velká, akorát tedy v Polsku jsem byl lehce vlastně jednou. Para la gente de para los españoles, Europa Central o es una gran desconocida, no sabemos casi nada. Pro Španěly vlastně je střední Evropa takové tajemství, vlastně skoro nic o ní v podstatě nevíme, je to vlastně nedochází k nám tolik ty informace. Para los españoles son países que no sabemos ubicar muy bien el mapa, donde sabemos que hay buena cerveza y buenos futbolistas. Je to vlastně pro nás ta představa o střední Evropě. My vlastně máme často problém jí v podstatě země střední Evropy vůbec nějakým způsobem umístit na mapě. A to, co o ní víme, je vlastně, že jsou zde dobří fotbalisté a dobré pivo. Pero yo quise hacer el esfuerzo y dije, es imposible que no haya alguna conexión con estos cuatro países en la gente que tengo alrededor o en los recuerdos que he vivido. Ale já jsem si vlastně řekl, že to není možné, určitě vlastně musí zde být nějaká konexe, nějaká spojitost mezi těmi vlastně těmito zeměmi střední Evropy a mém okolí, vlastně lidé, kteří se pohybují v mém okolí, je zde určitě mezi tou mojí realitou a tedy realitou těchto zemí určitě nějaká konexe. Así que quise dibujar esto porque así haría la visita dos veces. Primero visitaría estos países con mis recuerdos y con las conexiones y luego haría la visita aquí. A proto jsem se rozhodl vlastně nakreslit a napsat tento komiks, protože v podstatě navštívím střední Evropu dvakrát, poprvé vlastně v té první formě napsané, nakreslené skrze mé vzpomínky a teď vlastně fyzicky, reálně. Y puedo decirte ya dos cosas que yo creo que sí que tienen una conexión entre estos cuatro países tan diferentes. Por ejemplo, el Authors Reading Month, el mes de lectura de los autores, es un festival único en Europa que solo existe en estos cuatro países. Tak jednu spojitost, kterou mají, to už mohu říct hned, je vlastně měsíc autorského čtení, který probíhá vlastně mezi těmito čtyřmi zeměmi. Y otra cosa que es muy interesante es que es un festival que a diferencia de todos los grandes festivales de Europa pasa en cinco ciudades que no son cinco capitales. A co je pozoruhodné, je, že vlastně je to jediný festival v podstatě ve střední Evropě, který se odehrává ne v hlavních městech. Vlastně všechny ty zastávky jsou vlastně města, která nejsou hlavní. Moc krát děkuji. Já jenom před další otázkou poprosím, jestli byste mohl mluvit trochu blíž k mikrofonu, protože mi to špatně nahrává. Vy jste jako ilustrátor a komiksový autor, vlastně máte možnost pracovat jak ve Španělsku, tak ve Francii. A já bych se velmi ráda zeptala, co vás vlastně do Francie zavedlo, jak jste se tam ocitl. A jestli cítíte, že se nějak liší vaše práce v závislosti na jednotlivých zemích. A také vlastně jakým způsobem je přijímán komiks v těchto dvou zemích. Pues Francia es muy importante para mi trabajo como autor de cómic porque yo llegué hace 7 años a Francia con una beca de Francia, de cultura. Vlastně v Francii je pro mě velice důležitá. Je to 7 let, co jsem do Francie v podstatě jsem se ocitl v Francii díky stipendiu francouzskému, které jsem obdržel. En España, normalmente, los autores de cómic trabajamos aislados en nuestro estudio o en nuestra casa.
Ve Španělsku obyčejně autoři komiksu pracujeme velice izolovaní, vlastně v našich domech, s naší konkrétní prací, jsme tedy izolováni. Y para mí el aislamiento era mayor porque yo vengo de una ciudad industrial donde no había otros autores. A pro mě vlastně ta izolace byla ještě větší, protože já pocházím z průmyslové vlastně oblasti menší, kde je vlastně málo možností, jak se tedy rozvíjet v tomto oboru. Entonces llegué a Angulema, que es una ciudad pequeña del sudoeste de Francia, que es muy especial. Takže jsem přišel do Angulemy, což je vlastně malé městečko na jeho východě, a tak jsem se tam tedy ocitl. En Angulema está el Festival de Cómic de en Francia, que es el más importante de Europa, el Festival de Cómic de Angulema. Takže ve Francii právě existuje, nebo probíhá nejvýznamnější festival v Evropě, festival tedy komiksu v Angulemě. Además del festival, en Angulema hay una institución, una fundación que se llama la Ciudad del Cómic. Navíc vlastně je tam instituce, která se jmenuje Město komiksu. En la Ciudad del Cómic tenemos la Biblioteca del Cómic, el Museo del Cómic, hay una escuela de manga, hay una escuela de animación. Máme tam vlastně všechno, co se týká komiksů, knihovnu, v podstatě všechno, co potřebujeme k tomu vlastně studiu komiksu. En una ciudad de 40.000 habitantes viven y trabajan casi 300 autores de ilustración, de cómic y de animación. A vlastně v takhle malém městečku, které má asi 40 tisíc obyvatel, je vlastně velká koncentrace lidí, která se věnuje tedy komiksu. Y en esta casa de los autores, que es un espacio de coworking para artistas, yo trabajo y comparto el espacio con autores de otros países. A vlastně já tam pracuji a v podstatě všichni moji kolegové se věnují komiksu a setkávám se tam se spousty vlastně lidmi ze zahraničí, takže to obohacující. En cambio, Francia, respecto al cómic, tiene una industria muy fuerte, vende muchos libros, muchos autores trabajan para Francia. El cómic en Francia es una parte muy importante de la cultura nacional. Ve Francii je vlastně kultura komiksu velice rozšířená, je jakýmsi způsobem, dá se tam nalézt vlastně jakýsi komiksový průmysl, je to velice důležité vlastně z ekonomického hlediska pro ten trh francouzský. Pero yo desde Francia sigo trabajando con mi editor español para el mercado español, que todavía está cambiando, está creciendo, y que es diferente, porque es más pequeño y está luchando por llegar a más lectores. Ale já vlastně z Francie spolupracuji s nakladatelstvími španělskými, kde komiks vlastně ještě není tak ustálený a vlastně ta éra toho komiksu teprve přichází ve Španělsku. Děkuji. Já bych teď ráda navázala a věnovala se vlastně konkrétním postupům vaší práce a ráda bych se zeptala, jaké prostředky využíváte, abyste efektivně spojil právě ten psaný text a tu vizuální tvorbu, jelikož vlastně vaše grafické romány tvoříte celé sám. Cuando hago la historia, cuando hago un libro, hago dos cosas que a veces se separan, que es el guión y el dibujo. Takže já, když dělám, nějakým způsobem tvořím tu knihu, tak dělám vlastně přemýšlím nad dvěmi věcmi. Je to jak scénář, tak obraz. A pesar de que el dibujo es lo que más tiempo me lleva y a lo que más horas de trabajo dedico, para mí lo más importante es la historia, el guión. Ačkoliv vlastně těm obrazům se věnuji nejvíc ve finále,
nejvíc mě to vlastně stojí, tak ale paradoxně vlastně nejvíc, úplně nejvíc času strávím nad tím scénářem, vlastně nad tím, co jde předtím, než nakreslím tedy ten obraz. Porque una mala historia con un dibujo hermoso no va a llegar al lector. Protože špatný příběh s krásným obrázkem vlastně nezacílí, neuchvátí čtenáře. Una historia muy buena con un dibujo muy malo tampoco también es muy difícil, así que hay que encontrar un equilibrio. A když je tomu naopak, tak vlastně stejně tak, takže pro mě je důležité najít nějakou vyváženost mezi obrazem a tedy tím psaným textem. Hasta la parte final de todo el proceso creativo, hasta la parte final solo es trabajo de guionista. Takže poslední fáze, ve které vlastně se věnuji obrázkům, tak to je až ta poslední fáze, všechno předtím je to práce tedy scénáristy. Siempre viajo y siempre estoy con un montón de libretas. Unas libretas más grandes o más pequeñas. Vždycky cestuji vlastně s nějakými zápisníky, většími nebo menšími, ale vždycky je musím mít u sebe. Y la mayor parte del tiempo no las uso para dibujar, sino que las uso para escribir. A většinu času je paradoxně vůbec nepoužívám k tomu, abych kreslil, ale naopak, abych psal. Un día, no importa dónde esté, tengo una idea, se me ocurre algo, o escucho a alguien decir algo interesante y lo apunto en mi libreta. Kdekoliv jsem, někdo něco vlastně řekne, co mě zaujme, hned si to zapisuji. Cuando estoy creando una historia, en otra libreta más grande, dibujo qué es lo que pasa en esa historia y divido los capítulos de la historia que quiero contar. Vlastně do těch větších zápisníků si nakreslím vlastně nějaký obrázek a v podstatě rozdělím si přesně, jak postupně ten děj bude následovat. Hago un trabajo de guionista de escritor de teatro o de guionista de televisión y escribo todo lo que pasa. Takže dělám vlastně práci v podstatě nějakého divadelního nebo televizního scénáristy, píšu naprosto vše, vlastně co se v tom příběhu má odehrávat. Escribo cómo son mis personajes, dónde están, los diálogos, lo que dicen, lo que pasa. Píšu vlastně všechno, jaké jsou moje postavy, přesně co se tam bude dít, jak to bude vypadat vlastně posloupně. Y este trabajo de escribir lo hago en todas partes, en casa, en un café o viajando. A tuto práci vlastně dělám úplně kdekoliv a stále, ať už jsem na cestách, nebo doma, nebo někde na kafi. Y cuando ya tengo todo esto, voy a mi taller de dibujo con el guión, con la historia y empiezo a dibujar el cómic. Takže až vlastně ve chvíli, kdy mám toto všechno hotové, tak jdu vlastně do svého ateliéru a kreslím tam vlastně jako finální produkt, tedy ten obraz. Děkuji. A teď už moje poslední otázka. Já bych se chtěla zeptat, co vás inspirovalo k tomu, abyste hned dvě ze svých děl věnoval právě Jamesi Joyceovi? Son dos obras muy diferentes en realidad, aunque las dos hablan de Joyce. Jsou to ve skutečnosti jsou tato dvě díla dost odlišná, i když oba ta díla hovoří o Jamesi Joyceovi. La primera es la biografía de James Joyce, el escritor irlandés. První tedy Dublinian je vlastně příběh autobiografický příběh Jamesa Joyce. Y la segunda cuenta el viaje que yo hice por cuatro países para dibujar la biografía de Joyce. A vlastně to druhé dílo, které se jmenuje Po stopách Joyce, vypráví můj příběh, kdy vlastně jsem cestoval po čtyřech zemích, které navštívil ze svého života James Joyce, a vlastně o tom je tedy ta druhá kniha. ¿Por qué hice una biografía de Joyce? Porque era un experimento, una necesidad, porque el autor tenía una vida muy interesante, que no era una vida, sino que era un viaje,
y que no era un viaje, sino que era un libro. Takže proč jsem vlastně si ho vzal jako předlohu svých knih, proč jsem o něm napsal tu biografii, byl to vlastně, byla to nějaká moje vnitřní potřeba, nějaký experiment a v podstatě James Joyce měl velice zajímavý život, strávil ho, jeho život se rovnal cestám a vlastně cesta zase literatuře, vlastně toto téma se takto propojovalo v jeho životě. Y fue un experimento y un reto, porque en ese momento yo estaba en España y quise dibujar este viaje para obligarme a mí como autor a viajar y a dibujar lo que veía. Byla to pro mě výzva, protože já jsem se v tou dobu, než jsem se rozhodl napsat román, nacházel ve Španělsku a pro mě to byla inspirace a výzva, jak vlastně začít cestovat. Los dos libros son muy diferentes y no tienen el mismo interés. Obě ty knihy jsou velice rozdílné a nemají vůbec stejný záměr. Uno puede gustar mucho a la gente a la que le guste la literatura, Joyce o los libros de este escritor o la historia. Tak jedna ta kniha, tedy ten Dublinian, se bude líbit více lidem, které zajímá literatura, historie. El segundo es una guía de viaje, una guía turística por Dublín, Trieste, París y Zúrich y es interesante para ver con los ojos del autor cuatro ciudades de Europa. Takže ta druhá kniha je v podstatě takový turistický průvodce, by se dalo říct, například Zurichem, Dublinem, tedy čtyřmi městy Evropy, které Joyce navštívil a které vlastně by zajímaly případně daného čtenáře. Děkuji. A teď vlastně přichází už prostor pro vás, diváky. Já asi poprosím slečnu asistentku, jestli by mohla předávat mikrofony. A můžete zeptat. Chci se zeptat, jestli pan Zapico mluví a píše taky asturský nebo jenom španělsky. Děkuji. Sí, escribes también en asturiano o solo español. Los libros y los guiones que hago para mis libros los escribo en castellano, pero en mi casa yo hablo en asturiano siempre. Takže svoje scénáře já vlastně píši normálně ve španělštině, ale asturský ve svém domě vlastně se svými blízkými mluvím vždycky. Scénáře ve španělštině, ostatní vlastně asturštině. Buenos días, de nada for your beautiful pictures. Do you speak English? I think. Yes. Dobře. Já to už přeložím, aby rozuměli ostatní. When you told us that you now practically nothing about Czechia and Czech nation, because here at the capital of Moravia, usually we can read every day Moravia don't exist, Moravia nation is not real. So I am here 17 years and it is the first moment when one writer came with the idea I now practically not Czech nation here at the capital of our country. Other sites there was nothing about us. And my question would be, because it is very difficult for us to meet anything from Asturia and their language or identity, if you can tell us if any people at Asturia mean that Asturian nation exists. And how is it now with Asturian language? I have read that now it is a little more possible to learn Asturian language at your schools, but till now the number is not very high. Takže jsem jenom řekl, že po těch 17 letech, že když tady vlastně běžně člověk slýchá, že Morava neexistuje, že Moravané neexistují,
jako národ, tak že to je originální, když tady jednou přijde spisovatel, který řekne, že o Češích a o Čechách skoro nic neví, ale že teda tam nebylo ani nic o Moravě. Poděkoval jsem za krásné obrázky a že jsem se chtěl zeptat, jak je to s Asturií, o které tady máme málo informací, jestli by nám mohlo objasnit, jaká je situace s jazykem, který se učí asturský jazyk dneska více než v minulosti, jestli se tam lidé někteří hlásí k asturské národnosti. Asturias es... Vengo de Asturias, al norte de España. Es un sitio que poca gente conoce. Cuando ahora, por ejemplo, vivo en Francia y es muy difícil explicarles algo sobre Asturias porque la imagen que un francés tiene de España no se ajusta al lugar del que yo vengo. Já pocházím tedy z Asturie na severu Španělska. Právě pobývám tedy ve Francii. Je to vlastně zajímavé, že Francouzi často nevědí přesně, kde, odkud tedy pocházím, když jim řeknu to místo, a vlastně jejich představa o Španělsku nesouvisí vůbec nebo nějakým způsobem není napojená na prostředí vlastně Asturie. Por ejemplo, ahora para la vida diaria hablo en francés. Escribo mis libros en español y en mi casa con mi mujer, que es asturiana, hablo en asturiano. Takže v práci užívám vlastně francouzštinu, své scénáře vlastně ke svým knihám, budoucím komiksům píši ve španělštině a doma mluvím astursky. El asturiano es una lengua que en Asturias es cooficial, lo que quiere decir que no es exactamente como el catalán en Cataluña o el vasco en Euskadi. Vlastně asturština v Asturii není vysloveně oficiální jazyk tedy té naší oblasti. Není to jako například s katalánštinou v Katalánsku. Asturias es una región que ahora mismo políticamente está partida en tres trozos, donde se junta gente muy tradicional, gente conservadora. A Asturie právě vlastně teď se člení vlastně na tři takové v podstatě prostory, kde se setkávají jak lidé tradičního založení. También hay una parte muy importante que son gente políticamente socialista, obrera, que vienen de los sindicatos mineros. Také vlastně další, kromě těch tedy tradičních tradičně zaměřených lidí, je zde vlastně i křídlo socialisticky zaměřené. Y hay una parte también nacionalista que pide el asturiano como lengua oficial y incluso hay quien pide la independencia de la región fuera de España. A vlastně třetí oblast jsou vlastně nacionalisté, kteří se snaží o nezávislost Asturie a vlastně to, aby asturština byla oficiálním jazykem. Cuando yo vuelvo a Asturias, como tengo amigos de estos tres trozos de Asturias, hablo con todos y les pregunto qué piensan sobre el futuro de Asturias y si creen que llegaremos a algún acuerdo. Když se vlastně vracím, vždy, když se vracím do Španělska, bavím se všemi vlastně těmito lidmi, protože mezi všemi vlastně jsou mý přátelé a vždycky jim kladu otázku, co si myslí o budoucnosti Asturie, jestli vlastně dojdeme k nějakému souladu v těch myšlenkách. Y siempre me dicen que no. A vždy mi říkají, že ne. Dobrý den, já bych se rád zeptal, co přesně obnáší vaše práce v Angulem, protože předpokládám, že to není stipendium, že tam se nějak podílíte na provozu toho domu autorů. Pues ahora divido mi trabajo en varios frentes. Por un lado, estoy dibujando el segundo libro de una serie, de una historia que estoy dibujando. El primer libro ya está publicado en España, estoy dibujando el segundo y aún me queda un tercero.
Es un libro sobre Asturias, justo. Takže já vlastně svou práci člením, jedno z těch z těch členění by bylo tedy, že pracuji právě na druhé knize. Vlastně ta první byla publikovaná ve Španělsku již a já teď vlastně z Francie pracuji na té druhé. Es un libro sobre la España de los años 30 antes de la Guerra Civil. Je to vlastně kniha z 30. let ve Španělsku před tedy před španělskou občanskou válkou. También trabajo como ilustrador para prensa porque dibujo para periódicos de España y trabajo con agencias de publicidad haciendo proyectos de marketing y de publicidad. Také vlastně pracuji pro noviny, vlastně kam kreslím, kam vlastně zakázky dostávám vlastně na tedy grafiky a vlastně stejně tak v komerčním průmyslu. Y además, este año estoy trabajando en un liceo de Francia como profesor de español. A teď vlastně aktuálně také ještě pracuji jako učitel španělštiny v jednom francouzském tedy liceu. Y hago muchas cosas porque había un escritor español que se llama Unamuno y Unamuno decía que de la literatura se puede comer, pero si se quiere cenar hay que hacer otra cosa. Vlastně věnuji se tedy více věcem. Jeden vlastně španělský autor začátku 20. století Unamuno říkal, že z literatury se dá najíst, vlastně dá se nějakým způsobem vydělat, ale když se chce někdo pořádně navečeřet, tak to nestačí. Mě napadla taková věc, že ty nejlepší grafické romány nebo komiksová díla, která jsem kdy četl, byly většinou biografie nějakých slavných lidí nebo významných osobností. A vy taky jste napsal vlastně biografii Jamesa Joyce komiksovou formou. Rád bych se zeptal, zda se vám zdá, že komiks se k této formě nebo k tomuto žánru nějakým způsobem hodí a pokud ano, tak proč? Hay mucha historia autobiográfica en el cómic y de hecho en Angulema hay una editorial que se llama Ego Comics que solo publica cómics autobiográficos. Vlastně autobiografie opravdu je velice rozšířená vlastně v prostoru tedy komiksů. V Angulemě je dokonce jedno nakladatelství, které se jmenuje Ego Comics, které se věnuje vydávání pouze vlastně autobiografií. Pero pienso que no es tan importante que una historia sea una biografía o una autobiografía o cuente un hecho de ficción, un hecho inventado o un hecho real o un hecho histórico. Lo importante es que sea una buena historia. Ale myslím si vlastně, že pro komiks není vlastně, nebo pro příběh jako takový není podstatné, jestli je to autobiografie, jestli je to fikční literatura. Důležité je, aby vlastně ten příběh byl nějakým způsobem dobrý, nosný. Dobrý večer. Já bych se ráda zeptala, když píšete vaše knihy, mohu pokračovat? Děkuji. Jestli máte na mysli nějakou konkrétní cílovou skupinu čtenářů a naopak, jestli máte nějakou zpětnou vazbu o tom, kdo jsou vaši čtenáři vašich knih. Intenciones que es para cierto público y si tienes una o sea, sabes sobre ellos después, o sea, quién es el que te lee. Cuando estoy dibujando una historia, nunca pienso en el lector, porque solo pienso en lo que yo quiero contar. Když vlastně píšu nějaký příběh, nikdy nepřemýšlím nad čtenářem, jen přemýšlím nad tím, co já chci vlastně sdělit. Y la otra parte,
que es muy interesante, la de ver al lector, sucede cuando voy a este tipo de encuentros, cuando voy a un festival de cómic, a un festival de literatura, a una feria del libro, y en España o en Francia hacemos mucho lo que se llama la dedicatoria. A vlastně tato druhá část, druhá strana mince, zaměřit se vlastně na čtenáře, která je velice zajímavá, ta nastává ve chvíli, kdy se účastním festivalu, jako je Tento. Ve Španělsku a ve Francii děláme takzvané věnování, chvíle věnovaná, tedy věnování autorů. I por ejemplo, igual que un novelista firma un libro a un lector, los dibujantes hacemos un dibujo. Como en hacer un dibujo se tarda más que en firmar un libro, se tardan 2, 3, 4 minutos. Esos 2, 3, 4 minutos hablamos con el lector. Takže stejně jako romanopisec podepíše, vlastně věnuje podpis čtenáři, svému čtenáři, my vlastně komiksoví tvůrci mu věnujeme obrázek, vlastně obraz. Trvá to asi 3 až 4 minuty, než vlastně se nakreslí obraz oproti podpisu a vždy si mezi tím vlastně s tím čtenářem povídáme. Y esa parte es interesante porque el lector dice tu libro me gustó por esto o lo otro, esta parte no la entendí, este personaje me gusta más o tengo alguien al que le regalé el libro. Je to vlastně zajímavé, protože mi vždy vlastně říkají, na tom komiksu se mi líbilo toto, nebo támhleto, někomu jsem tu knihu doporučil, věnoval, to zajímavé. Por ejemplo, si tengo que decir algo en asturiano, por ejemplo, en asturiano, para decir I like, decimos préstame. Vlastně v asturčtině je to zajímavé na to, aby jsme řekli, na to, když chceme vlastně říci mám něco rád, I like, tak říkáme půjč mi to. Vlastně v asturčtině užíváme toto slovní spojení na to. Dobrý večer. Já jsem v těch vašich, je to slyšet, komiksových čertách postřehla takový jemný humor, tak bych se chtěla zeptat, nakolik je to v té oblasti komiksové, kterou znáte, nakolik se tam objevuje humor, protože v Čechách to bývalo dost častý. Es verdad que existe, por ejemplo, en España se tiene la impresión, que yo creo que está equivocada, de que las historias de humor, el cómic de humor, no es cómic serio, no es cómic adulto. Vlastně ve Španělsku existuje představa, že když je v nějakém komiksu humor, tak je to komiks pro děti, není to vlastně pro dospělé. También se tiene la idea, que yo también pienso que es equivocada, de que cualquier historia que se cuente sobre guerra, muerte, enfermedad o miseria, es una historia adulta, seria y digna de ser leída. Také vlastně tam existuje představa, že jakýkoliv příběh, který nějakým způsobem rozpráví o nemocech, válkách, je vlastně vhodné, nebo je vhodné, aby ho četli jen vlastně dospělí, což je také věc, vlastně také pohled, který nezdílím. Yo tengo amigos que son dibujantes de prensa y hacen humor. Y los dibujantes de prensa que hacen humor tienen un trabajo muy difícil. Já mám vlastně spoustu přátel, kteří jsou vlastně ilustrátoři, vlastně pracují v novinách a vlastně jejich ilustrace většinou obsahují humor, měli by obsahovat tedy humor, ale je to vlastně velice složitá profese. Para mí el cómic es un lenguaje como la poesía. Entonces lo interesante es que cada autor lo utilice para lo que quiera. Pro mě vlastně komiks je jazyk, stejně jako například poezie, a každý ho vlastně užívá pro to, co ho zajímá konkrétně. Y si un autor quiere hablar de sí mismo, que dibuje eso. Si otro autor quiere hablar de la vida de otro, que dibuje eso. Si un autor quiere hablar de humor, que hable de humor. Y si otro autor quiere hablar de cosas más complejas, de política, de historia, que hable de eso.
Vlastně tak, že pokud někdo chce mluvit o sobě prostřednictvím komiksu, ať to dělá, nebo když chce mluvit o někom jiném, také proč ne, když chce vlastně hovořit o politice, proč ne o humoru, o všem možném. Dobrý večer. Já jsem se chtěla zeptat, jaké máte oblíbené autory komiksu, kdo vás tak inspiruje při práci? Pues hay muchos. Por ejemplo, los más interesantes y que cuentan historias universales que han llegado a todos los países pueden ser Marian Satrapi, que publicó Persepolis, o Art Spiegelman con Maus. Pero me gustan mucho los franceses como Tardy, que ha hecho muchas historias sobre la Gran Guerra. O yo he leído mucho Tintín y Asterix, como todos los niños, en casi todos los países. Pero autores interesantes hoy, los españoles Paco Roca, Álvaro Ortiz, creo que están traducidos a checo también. Y sobre todo muchos franceses que son muy diferentes. Lo interesante de los autores hoy es que son todos muy diferentes y hacen cosas muy diferentes. Takže v podstatě je jich spousta. Ti vlastně nějaké vlastně nejvýznamnější, Maria Satrapi, Spiegelman nebo vlastně francouzský autor komiksový Tardy, který vlastně rozpráví o velké válce. Jako malý jsem vyrostl na komiksech Tintín, Asterix, jako spousta vlastně jiných dětí. A co se týče aktuálních vlastně španělských komiksových autorů, například Paco Roca nebo Álvaro Ortiz, které jsou mimochodem přeložené do češtiny. A vlastně francouzští komiksoví autoři jsou velice odlišní, to je zajímavé. Tak dáme příležitost úplně poslední otázce. Si tienes aquí un cómics, si, o sea, llevas en tu viaje algún cómics. No, no he traído libros. No tenía espacio en la maleta. Ne, vůbec jsem nepřinesl žádné knihy, neměl jsem prostor vlastně v kufru. Tak já moc krát děkuji, jak autorovi hlavně, tak i vám. A doufám, že se tady ještě během těch zbývajících večerů budeme společně všichni potkávat. Hezký večer.